mám ho u sebe. Tak ahojky, vítám vás u dalšího videa. Bude to teda dneska moje šperky. Omlouvám se za světlo, že je takové tmavé. A že jako je vidět, já nevím, jestli je v každém videu vidět, jak mám tmavé vlasy. Já mám světle, jako by tmavo světle. To je vlastně hrůza. A taky to je moje šperky. A je to jakoby z how. V závodce moje šperky, hashtag 2. Je to snad 2, nebo 3? Ne, je to 2. Já jsem to nechtěla dát, mám se za velký dohod, že je lepší světlo. Jo a taky se chci omluvit za pozadí. Já natočím dneska svý duo. Jakoby takové, jakoby postel. Já jsem to nechtěla zavíjet jako to, tyhle prostě ty věci, náhramky, potutulky, náušnice a tak, to jsem nechtěla zavádět do těch prostě líčidel, prostě co mám a tak, laku a tak to udělám příště. A tak doufám, že já jsem vám ukázala jakoby na tu kameru, jak prostě vypadá moje postel. Já jsem to natáčela jakoby včas a ono to je nová navigace, že to je jako kdybych to nasla, ale ne. A že se to ještě hýbe, to se mi taky líbí, ještě doslova se to vážně líbí. A mám se za bordel na mé posteli. Tak jdeme na to. Tak tady, první na tom, já to nemám úplně všechny zaplněný. Tady to jsou ty řetízky, nebo náramky. Tak tohle je moje náramek, takhle se nosí. A já jsem to dostala od mamky. Tohle mám pro štěstí. Je to jakoby takové pro štěstí, je to rozbitý heretízek. Já jsem jenom také natrhla a už nebyl. Ale tohle to patří taky do té malé, i když to není. Tady to mám taky pro štěstí, takové srdíčko s korálkem. A já to takhle mám jenom takové ty 3. Ale musím hodně toho kupovat. A všechny ty krabičky, jako od tohohle, a pak ještě mám takovou tu velkou, tak to je od gumiček, abyste si nedivili. Tady to už je víc zaplněné. Tohle velkého. Tak mě tady chybí jen tohle a tady nevím, co budu dávat. Já nevím a tady mi taky, tady mi to chybí. Tady a tady to jsou jakoby jednotlivé věci, nebo tady jsou jedny náušnice, co nevím, kde jsou, ale jsou někde v bytě. To se chci omluvit za to. Tak nějak, tak já začnu od toho, pak dál. Aha. Tak já se tady jenom trošku, mi tady něco chybí. Tak jo, tady mám na prstínek od jedné kámošky, nebo není to kámoška, je to taková nevzácný sekce. Oni se maminky, jakoby mamka, její nejlepší kámoška, to je ta Lucka a ta má dceru Lucinku a ta prostě vydala tenhle úžasný prst. Já ho možná v nějakém videu ukazovala. Já to snad vemu na ruku.
A k tomu jsem si tam dala náušnici. Já nevím, kde je. Ona je ztrácena, ale já ji dostávám od mamky. Tak nechci ji vyhazovat takové náušnici. Já teď náušnice nemám. Jsem vidím. Druhé, ty jsem měla dneska v policii. Kam ta Lucinka. Tak se líběj. Jen se chci omluvit, mě tady chybí tohle. Tady jsem něco chybí. Sem chybí. Tady jakoby v tomhle má být tohle. Nevím, jestli to vidíte. A tady? Ty druhý? To není. Tak tyhle ty náušnice, ty jsou jakoby víc pro cikány. A já nemám nic proti cikánům, ale spíš ho ještě úplně nemají. Ale mně se stejně furt líbí, dostala jsem je od dědy. I když mi táta to říkal, že to jsou ty cikány. No, tak prostě. Ale jakoby prostě nemám prostě takhle to nějak vypadá. Tady je love napsáno na tom srdíčku, tady pak je nějaký taky srdíčko. A na těch srdíčkách tady tam je to úplně to samé, to love a pak nějaký, je to vážně strašně hezký. Mně se strašně líběj. Je to hodně dlouhý, tak já si je nechám třeba větší. Tahle náušnice tu mám jenom jednu, ale moje ta Luca mi je dala a ty nikdy nevyhodím, i když budu mít jenom jednu. Mně se vážně líbí a to je to samý s tady těma. Zelenýma. Mám je dvě. Ty růžový, co jsem dostala do Luci, tak ty nevím, kde jsou. A tyhle ty dvě mě stačí. Když jsem z toho smutná. Tyhle ty náušnice jsem zase dostala taky od mamky. Já si je málo nekoupím náušnice. Já to spíš dostávám. Jsou tady ty náušnice, jsou modrý. Modrý, jsou takové dost srdíčka, nebo slyšíte? Jo. Je dost srdíčka, obědy. Mně se takhle líběj. Takhle jsou dvě. Mně se jakoby líběj, já mám jako růžový. A to samý jsem dostala i takové ty růžové. Vidíte? Jsou takové dele růžové. Jo, vidíte dobře. Takové jakoby, promiňte. Já to musela trošku na té kameře dělat. Takhle. Tak tuhle tu mám jenom jednu a to jsou mamky, ale mamka je chtěla vyhodit, tak jsem si je nechala, je to jen sudíčko jedno, takové. Já to tady trošku zvyšujem. Tak tyhle ty jsem dostala zase od mamky, jsou takové černo-bílé. Se strašně líbí, jak vidíte, přesně vidíte. Tak tuhle jsem zase taky dostala do Lucinky. Tuhle jsem taky dostala od Lucinky. A tohle taky jsem dostala od Lucinky. A tohle, to jsem si vyrobila, jsou takový motivací. Jo a to je vous, to je zelený. Pak tady mám pěstínky. A poslední jsou to tyhle ty saldíčka. Aha, tak tady mám ještě jeden přestínek. Měl jsem zaplet. A tady to jsou takové srdíčka. A tak to byl konec a promiňte, že jsem musela spěchat, ale já mám na konci, protože já mám mohli mít 10 minut. Mohli přečíst, ale nevím. A tak doufám, že se vám to líbilo to video a určitě